Utkání se hodnotí blbě, když člověk tady prohraje 2-1. Myslím, že to byl vyrovnaný zápas na obě strany. Ale vyhrává tým, který dá víc gólů. No. Tím pádem to byli domácí a tím zaslouženě díky tomu, že dali 2 góly, vyhráli. Tak my jsme potřebovali bodovat, potřebovali jsme udělat 3 body, protože teď jedeme díky změně pořádatelství v Královicích 3x ven na těžký soupeře na Libuš na Královice. Samozřejmě pro nás nepříjemný do 20. minuty zraněný Toman, zraněný Koubek, zásah do sestavy dozadu. A zbytečně se ho zkomplikovali, zbytečně za 2-0, v podstatě zkušenější Manča by to asi dohrál jinak, ale bereme 3 body, jsme za ně rádi. To jako náznaky jsme tam měli, no, ale druhý gól, já se na to musím podívat, jestli to bude vidět z kamery, protože kluci říkají, že byl offside. Jsme tlačili, no, druhou půli jsme tlačili, hrálo se víc na jednu bránu, my se to otevřeli na 3 až chvílema i na 2 vzadu, jo, tím pádem tam potom měli nějaký možná nedotažený akce, oni domácí, ale de facto druhou půli se dá říct, že jsme prostě byli druhou půli lepší, protože jak jsem říkal na začátku, si myslím, že domácí tým vyloženě nevyhrál zaslouženě, jakože by byl lepší. Chtěli jsme to zatáhnout, chtěli jsme dát trošku ze zaději se hrát na breaky, ale předfinálový situace a řešení těch útočných situací nebylo optimální. No. Tak myslím si, že výhra je zasloužená, že jsme vyhráli 2-1, sice ke konci nás trápí koncovka jako na Čavce, kdy máme zápas ve svých rukách, můžeme dát na 3-0, 3-1 a potom dostaneme srovnávací gól a nevím, čím to je. No. Musíme se na to zaměřit a dávat si na to pozor. Jsou tam situace, kdy fakt můžeme jít do 3 brankového vedení a neudržíme to. No. To dneska jsme potřebovali vyhrát, že teďka budeme hrát 3x venku, jedeme do Královic, to bude těžký, Libuš, ale jsme rádi, že jsme dneska vyhráli, no, zaplať pánbu. Uhelný sklady odskočili na 2-0, pak jsem teda vyrovnával na 2-1, nevím, zbýval 20 minut do konce a snažili jsme se vyrovnat, jsme to otevřeli na 3 útočníky a bohužel už jsme nevyrovnali, no. Jako, co si budeme povídat, že jo, přebor, a korolonská sezona ukázala, že je to strašně vyrovnaný, když mezi nějakým, já nevím, 13. nebo 12. 13. místem a třetím bylo pouhých 5 bodů, jo. Takže ono, cíl samozřejmě, chceme hrát co nejvíc, chceme vyhrávat každý zápas, ať je to doma nebo venku. A čím líp na tom budeme tabulkově, určitě to bude lepší pro nás. To nevím, zrovna hodně gólů padá v našich utkání, minule jsme hráli 4-4, tak aspoň je to pro diváky atraktivnější, no. Každý, kdo hraje nějaký sport, ať hrajete tenis nebo hrajete bowling, chcete vyhrávat, jo. Chceme vyhrávat, chceme být co nejvíc nahoře a buď se to podaří, nebo ne.